Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já se pokusím stručně shrnout postoj poslaneckého klubu Pirátů k tomuto návrhu. My jako klub nepodpoříme ani jeden z těch dvou návrhů. A to v zásadě z tohoto poměrně jednoduchého důvodu. My jsme přesvědčeni, že toto snížení daní na dluh nakonec zaplatíme i z úroky. Ve chvíli, kdy máme schválený schodek státního rozpočtu 320 miliard korun, tak dále snížit příjmy toho rozpočtu o 100 miliard a přitom neudělat žádná úsporná opatření povede jenom k tomu, že ve finále to budeme nakonec muset zaplatit a zaplatíme to i z úroky. Co nám na tom návrhu vadí dál? Je tam evidentní rozpor mezi cíly toho opatření a jeho provedení. Vláda tvrdí, že účelem návrhu je podpořit spotřebu. Ovšem dělá to způsobem, který i ekonomové uvádějí jako neefektivní. Zatímco zvýšení slevy na poplatníka by skutečně podpořilo spotřebu, tak vláda jde primárně cestou snížení sazeb, což především u těch vysokopříjmových povede k tomu, že se zvýší jejich úspory, případně investují do nemovitostí, ale nepovede to rozhodně v takové míře k posílení spotřeby. Vnímáme nějaká pozitiva té senátní verze toho návrhu. Podařilo se zachovat aspoň nějaké zvýšení té slevy na poplatníka. Podařilo se alespoň z části vyřešit ten výpadek příjmu samospráv, ale zůstává tam ten hlavní problém, a to je 100 miliard díra do státního rozpočtu, kterou podle nás si v tuhle chvíli stát nemůže dovolit. Dále bych se chtěl vyjádřit k hoaxům, které ohledně tohoto daňového balíčku vypouští pan premiér. Vyšel velký článek v Mladé frontě dnes o tom, že ten daňový balíček pomáhá všem stejně. Tak já se pokusím tedy přeložit, co znamená podle pana premiéra všem stejně. Znamená to, že lidé s minimálním mzdou, pokud nemají děti a mohou tedy tu slevu vůbec čerpat, tak získají zhruba tisícovku měsíčně a lidé s poslaneckým platem získají zhruba 7000 korun měsíčně. To je všem stejně podle pana premiéra Babiše. To znamená, člověk s minimálním mzdou dostane tisícovku, člověk s poslaneckým platem 7000. Ne, podle mě to teda není všem stejně. Dále tvrdí, jak je to strašně výhodné pro živnostníky. Ale živnostníkům se ta sazba vůbec nesnižuje. Takže ta sleva na poplatníka byl jediný nástroj, který i živnostníkům aspoň o něco snižuje daně. A to je ta věc, proti které pan Babiš nejvíc bojoval. Prostě bojoval ze všech sil proti snížení daní živnostníkům. Ten zákon jako takový se týká jinak s výjimkou té slevy jenom zaměstnancům. To taky není všem stejně. Potom je potřeba zmínit poměrně důležitý aspekt. V důsledku tohoto zákona se zpomalí růst důchodů. Ten mechanismus je jednoduchý. A my to vidíme už dnes u toho, jak postupuje vláda. V důsledku snížení daní pomaleji porostou mzdy. Vidíme to dneska ve státním sektoru, kde vláda s výjimkou pedagogů nepřidává nic s odkazem na to, že budou nižší daně, takže lidi stejně dostanou přidáno. Takže se nezvýší mzdy, no ale důchody jsou navázané na růst mest. Takže důchodci přijdou o peníze. Těch 5000 korun, které dostali teďka v prosinci, tak oni v důsledku tohodle zákona přijdou. Dále jsem se chtěl vyjádřit k tomu zdanění příjmu z prodeje cenných papírů nad 20 milionů korun, které jsme navrhli a prosadili v té poslanecké verzi. Za prvé, éterem putuje informace, že jsme navrhli sazbu 23%. To není pravda. Piráti navrhli sazbu 15%, respektive navrhli jsme zrušení daňové výjimky, která tento typ příjmu od daní osvobozovala. Což znamenalo by to tedy sazbu 15%. Nicméně v důsledku pozměňovacího návrhu pana premiéra Babiše, který podpořilo ANO a SPD, ta sazba stoupla na 23%, protože tento typ příjmu, ten pozměňovací návrh pana Babiše, zahrnul mezi ty příjmy, na které se vztahuje progresivní daňové pásmo.
že Piráti navrhli 15, hnutí ANO nejprve podpořilo tento pozměňovací návrh, následně zvedlo tu sazbu na 23 a následně nám pan premiér nadává do neomarxistů. Tak to by měl asi nadávat primárně sobě, když my jsme navrhovali 15 a on prosadil 23. Jinak ještě, co se týče teda ideologie toho návrhu, já si dovolím připomenout, že když Ronald Reagan, což rozhodně nebyl žádný levičák, to byl konzervativní americký prezident, tak když dělal svoji daňovou reformu, tak zvednul tento typ zdanění na 28%. Ta ikona konzervativismu, ten člověk, ke kterému všichni tady ODSáci vzhlížejí, s oblibou citují, jak je to ten jeden z nejlepších politiků minulého století, tak tenhle člověk tuhle daň zvednul na 28%. A nás tady lidi za to, že jsme navrhli, ať se aspoň zruší ta daňová výjimka a dá se tam 15, nálepkuje kde kdo jako nějakou ultralevici. Vždyť je to nesmysl. Chceme jenom daňovou spravedlnost, nevidíme důvod, aby se z práce platilo 40% a z jiných příjmů se platilo 0. Sazba 15% nám přijde zcela adekvátní. A poslední poznámka, ještě jeden argument, proč nemůžeme podpořit ten balíček. Vláda opakovaně říká, jak na nějaké typy programů nejsou peníze. Ministryně financí říká, už si teďka nemůžeme dovolit plošné odpuštění odvodů OSVČ, na to nejsou peníze. Kompenzační bonus se vztahuje na zlomek lidí, co na jaře, protože na to nejsou peníze. Celá řada našich návrhů naráží na to, že na to nejsou peníze. Paní ministryně teatrálně sčítá, kolik by stály ty naše návrhy, kdyby se všechny schválily. Ale potom se plošně nevybere 100 miliard korun. To je prostě obrovský balík peněz, které bylo možné použít na tu podporu těch nejzasaženějších. Když někdo teďka je na pokraji bankrotu, tak je mu jedno, že bude platit menší daně, když nemá ty příjmy. On potřebuje tu státní podporu, aby neskrachoval. Když mu vláda zakázala podnikat, tak je potřeba to kompenzovat. A peníze na ty kompenzace v důsledku tohoto zákona nebudou. Proto Piráti tento daňový balíček ani v jedné z těch verzí nepodpoří. Děkuji za pozornost.